Tohle to musíte vidět, koukněte na to. Koukněte na to. Micince se včera narodili tři koťátka. Byla to tady na slámu. Tak jsme to aspoň strčili do bedínky. A ona se k tomu přidala slepice. Slepice jsem začala snášet vajíčka. No to jsem na to zvědavý, jak se to tady porovná. Trošičku se obávám, aby náhodou Micinka díky slepičkám o koťátka nepřišla. Má tam tři. Mourovatý, černý a pak takový černobílý, stejný jako je Micina. No, slepice sedí. Oni se ze dvorka znají, to je jasný, ale je mi to trošičku takový zvláštní. Soužití slepice a koček. Tak budeme přát, aby se nic špatného nepřihodilo a aby Micinka zdárně odchovala tři děťátka. Loni měla taky tři, nebo spíš čtyři, ale jedno, o jedno přišla hned brzo. A jestli jste někdy ve videu viděli nějakou mourovatou kočičku, tak to je Ťapinka, to je vlastně dcera tadyhle Miciny.